Folklorní soubor Bordůka, obé ze Starého Podvorova. My jim velmi děkujeme, pevně věříme, že se s nimi nejpozději za rok opět setkáme a následuje dekorace. Dekorace, předávání, ocenění. Tak. To je krásné, jak nastoupili. Takže já to vezmu takhle. To je pro Kordulku, to je pro Gajdoše. Tak já můžu pokračovat, já jsem tady prakticky ustoupila, abyste viděli ty krásné projekty, které tady kluci holky mají ze Starého Podvorova. Tak, já jsem si tě vyvídla, tady máš tašku, děkujeme moc. Gajdoška muzika a dětský folklorní soubor Kordulka, Starý Podvorov. Pokud jsme někomu dali něco dvakrát, prosím vás, teď zákulisí si to rozdělte. My vám moc děkujeme, přejeme šťastnou cestu domů a jsme moc rádi, že jste tady opět byli. Děkujeme.